Takže čau lidi, dneska tady máme další video z Fortniteu. Z Fortniteu. No, to už jsem říkal. No a dneska tady to bude druhý díl, kde budu hledat, jakože, prostě hledat ty nový monstra a ty nový zvířata tak. No už nám tady zbývá samuraj a pidí. Já si vylosuju jednu věc. Je to samuraj. A pak nás čeká ještě pidín, jo, a to je tak, že to myslím, jako, že budeme brát ty věci od toho pidína. No ale napřed potřebuji počkat, až vyrazí autobus. A mohli jsme jít za samuraj. Přenajme, kde bude. Samuraj je tady. Takže půjdu sem. Je to úplně random, takže vyskočím někde tady. Tam do toho baráku. Kde já jsem to viděl. Jo, já jsem to zapomněl, ale no to nebude. Tohle je ten barák, kde je ten vánoční stromoček, pokud tady ještě je teda. On už zmizel! Ne, vánoční stromoček. Ach jo. Tak, protože vánoční stromoček tady jinak nic není, ne? Čekaj, já jsem docela první. Tady jako nikde nic jiného není, jo? Tak zkusíme jít s tím borcem. Třeba... Co bude? Jo, že tam prostě random stojí prostě cesta. Jako bude čeká na co. Můžu nějakou zbraň? Nějakou jako nezapomínám. Tady je truhla. A jo, a pak já se nám trefit. Aha! Já to mám. No a jo. A tady je voda. Tady je ten... Tak dělá to. Náběž bridge. A to tohle se nemožná. Třeba tady ještě nějakou chvilku zůstane a... Co aspoň na YouTube. A já půjdu tamhle v té věži. Že tam snad něco bude. A snad tam nikdo nebude. Protože jinak pak už tam můžu jít. Možná do tunelu jsem nešel do tunelu. No tak už je to víc. Hele, tady je ta shotgun. No. A to je všechno.
Ne, tak ještě tady je jedno. Red. A já jdu za... Tam je nějaký borec s autobusem. Miluji jakým autobusem, s autem. Myslím, kdy tady borec přijel s autobusem, ne? Kdy tady bylo docela trošku jako zmatek. Že ještě typek. Ale to bych chtěla nakrmit. Jde na něj a nechal tady auto. Teď si nevšiml. Konec mapy. Teď si mě nevšiml. Tak já mám možná malou šanci teďka vyhrát, když si tady vezmu teďko vezmu. Co je tohle? O. Tak. Tohle nebo tak, jdeme znovu. To už letěl. A další ten je tamhle. Zase semka. A je tady auto. Sem. Tady ještě jedna trouba. Proč je tady furt tutá pistol? Je to docela dobrá. Docela dobrá. Tady nic není. Tady taky nic není. Ale tady nic ne. To je ale je to furt lepší než tam. Podle mě. Co to je? Podívejme sem a tady je tohle. Co to je? Jo, tady je oni. To jsou všichni. To je docela dobrá, co to je? To ani nevím, kde tady je.
tady nic není. Dobrý, to už stačí, já jdu na toho bossa. Já ještě u toho nejsem byl. Ten boss je tady ještě k tomu. Kamo, proč ten boss musí být tady? Tak to je normální. Uhní autobus, blbej. To bylo dobrý, tak na tohle se asi vypadlo, protože nejde o to. Tak jsme byla tady a to potřebujeme tak. A poslední, co tady máme, je pidín. Takže musíme najít nějakou tu věc, kam dát pidína a dát ty zbraně. A pak bych ještě chtěl splnit ten kurz. Jde do mě. Ne, to je pátá, takže ještě jedna stejka. Takže potřebuji porazit ještě. Pokud to dobře chápu, tak potřebuji porazit ještě 7 démonů. Teda já jako první to zase. Dělej, kapu. A pak uděláme to s těma tam svítí, to je to. Já tady rovnou tohle. To je štěstí. Nebo to tady je vždycky, ale jo, dobrý den. Já si vás teď nevšímám, jak to nejsem, no? No, si nevšimejte, jo. Mám 2 katany. Tohle výzvany se tady procházejí. A já tady budu chodit kolem. Jak to tady je docela hodně. Ale to tady je docela chill, tady prostě chodíte random kolem. Nikdo tady neví. No, chodíte tady sbírat tady čestky. Tady vás tady nikdo neotravuje. No, prostě jako lokace. Zde si můžete lítit zbraně. A nikdo vás tady nezabije. Je to mega chill. Já jsem tady ještě k tomu shotgun. Ne, a jako teďko budu zabít ty démony, když nevím, kde jsou. Utíkaj. To se nebude. Já jsem mluvila. Ty krásu, jsem měla co štěstí, že jsem to přežil. Jít na blízko, to bylo špatně.
je tak opět? Kam? Tak já jsem největší noob na světě, tady vole, na to nemám. Takže jsem tady budu, jo. A mám tady teda už docela dobrý loot. Jo, mám to stalo život. A mám co můžel, ale naštěstí jsem to zvládl. A teďko budu asi tady. Ne, dobrý, já musím jít. Podívej se do toho auta. Umřel. Já ho zabil. Ryborec. Prostě random umřel. Prostě tady random. Ty se prostě random válí hunting rifle. Já tady jdu a to můžu trolu. Jsem to vyměnil, vole. Tuhle tu chci mít. Když je to úplně jedno, zpět už. Je to úplně jedno, ale ještě jsem chtěl mít tu. Tohle. Tohle taky. Tady ve Fortnite. Kamo, co tady zase to dělá? Kdo tady zase co chce? Tohle je můj rajon.
jsem se... Asi. A na volně výjaně, tady budu čekat. Já tady budu čekat do té doby, než nepřijde zóna k zóně. Tak jo, zóna už je skoro tady. A taky je tady světlo. A to samé si nemohu sebrat tu energii z těch démonů, protože tam ten borec to zkazil. Já jsem se blízko zóně. To jsem nechtěl tohle. Je to dobrý tady. Au. Jo, aha, to nebylo au, jakože od toho, to bylo au od týpka. Kdo posral? Ale i od toho ne. To bylo jsem nebyla, bylo to o tom jenom to jako neindustrovalo. A spíš myslím to tu protože to nikdo není. A jako tady slyším. To auto. Brutal Boxcars. Jdu pro to auto. Autě se cítím víc safe. To bylo, já jsem udělal nějaký ten. Ale tady je. Tady dám. Jak se tady tam. Ale je tady modrý týpek. Pojď sem za chvíli. Jednu. Tak a teď Brýdík zavřu. A tohle. Ty nemáš? Tohleto, tohle jo, moje auto je já jsem to přesal, to je potřeba. To je 10.
to bylo? Co to bylo tohle? Co jsem teď udělal? Je tam někdo? Co na co? Už jenom 9 let. Já se asi schovám do kařábu, já si tam teď. Protože... protože bych asi umřel moc. Jsou nějaký... Tady jsou žáby. Frogs. Good frogs. Oni tady ještě nezabili žáby. No ale zabijeme to. Protože minule jsem je zabil. Jak jsem zautočila, když to úplně nedopadlo. Já to třetu, jenom kolik už tady je. Oho. Prosím, ať se na chvilku zastaví. Ano, to jsem trochu pokazal. A já nejsem v zóně. Nebo co to bylo? Prostě někdo lítá nebo něco. Někdo se... Jenom 4 a za chvilku se začne zvětšovat zóna. To už není dobrý. Teda, jakože takhle se... Já půjdu hezky pěkně zpátky. Tady je můj hiding spot. Tady někdo furt jezdí autem. Tam ne. To bylo. Tady. Jo. Někdo tady jezdí. A furt tady jezdí. Ten s tím kamenem někde. On tady stojí. Někde za tím kamenem asi. Protože furt ho slyším, ale nevidím. Jo. Už je zóna. A doufám, že jsem v zóně i teď. Protože vůbec nejsem v zóně, co to jako je tohle.
jsme jenom 3. Já nemůžu být. Jde za mnou. Já vím, že to je ten typek, jsem to čekal. To je on. My jsme si něco mohli. Tohle pro dnešní video všechno. Já se s vámi loučím a nezapomeňte mi dát requesty a